Ahoj děti, podíváme se na stranu 16. Příklady na opakování cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, zda trasa závodu vede popřímé, lomené nebo křivé čáře. Správnou možnost označte křížkem. Prohlížím si trasu závodu start cíl. Tady se to takhle vlní mezi tím. Určitě to nikdo nedělal podle pravítka. Tohle je od ruky a to, co je od ruky a není podle pravítka, tak to je křivá čára. Je to tak? Zelený. Je to tak. A pozor, tohle to je podle pravítka, ale není to start a cíl nespojuje jedna přímá čára, ale několik čár, které se lomí. Tak tohle bych nazval lomenou čárou právně. No a poslední, tak toto je přímá čára. Ze startu do cíle nejkratší vzdálenost přímá čára. Je to tak, výborně. Zopakoval jsem si přímou, křivou a lomenou čáru.